Dobrý den, milí diváci, vítejte na dalším ze série webinářů, které věnujeme tématu dezinformací. Dnes se budeme zabývat sociálními médii a jejich rolí při šíření fake news. Pozvání přijal pan Petr Michl, který 11. rokem vede jedno z nejrespektovanějších médií pro marketingové profesionály v zemi, Marketing Journal. Zároveň je po celou dobu i aktivním marketérem, který pomáhá velkým nadnárodním korporacím i menším značkám. V roce 2021 se zařadil mezi nejlepších 100 inspirativních marketérů České republiky dle žebříčku společnosti White Press. V současné době je především strategickým konzultantem se zaměřením na obsahový marketing, o kterém také přednáší jako lektor. Ještě jednou dobrý den. Krásný den z Brna. Díky moc, že jste si pro nás našel čas. Pojďme rovnou k tématu. Asi se shodneme na tom, že žijeme v době, kdy se sociální média stávají nedílnou součástí našeho života. A je evidentní, že se nejen v čase vyvíjejí, ale že se také vzdalují svým kořenům. Pojďme si ale možná na začátek říct, co to vlastně sociální média jsou a v čem se od těch tradičních liší. Od těch tradičních se určitě liší od přístup tou bariérou vstupu, protože na sociálních médiích, pokud vezmeme ty od společnosti Meta, tak je kolem 3 miliard lidí, zatímco média byla vždycky nějakým způsobem omezená, obzvláště v čase tištěných médiích nebo třeba rozhlasu a televize. Samozřejmě digitální média ten přístup hodně demokratizovala. Ale jak se nyní často říká se sociálními médii, je svým způsobem novinář každý. Takže ono to vlastně zní strašně krásně, že se můžeme spolu komunikovat a mluvit spolu a každý má ten svůj hlas a může ho nechat slyšet, ale jak si asi řekneme dále, tak to s sebou prostě nese nějaké konotace, které nešli, možná ani nešli domyslet úplně na začátku, když sociální média vznikala. Asi se shodneme na tom, že vlastně kde si ta média vyrostla hlavně na tom, nebo možná díky tomu, že všem uživatelům ukazovala okamžitě a vše hned, co si v uvozovkách objednají. A postupem času, jestli tomu správně rozumím, se mění nástroj, který se snaží ty diváky co nejvíce spíše přepoutat a možná s cílem ukázat i co nejvíce inzerce. Jak teda podle vás ta sociální média fungují dnes? O co se snaží? Co je jejich cílem? Já si myslím, že obecně ty hlavní sociální média, tak ten cíl to nějak jakoby monetizovat, vydělat na tom peníze, možná nebyl úplně na začátku, je dokumentovaný ten počátek Facebooku, kdy měl víceméně Marku Zuckerbergovi a jeho kamarádům říct, jestli někdo na Harvardově univerzitě zadaný nebo ne. Ale když se to snažili rozjet ve velkém, tak si myslím, že tam už někde jako v dálce byla ta snaha, že by na tom šlo vydělat, protože to je prostě místo, kde lidé tráví čas, věnují tomu nějakou pozornost a je nějak jako docela logické nějaká snaha tam vlepit reklamní sdělení, protože to samé se dělá s billboardy kolem silnic nebo s reklamou v rádiu, v televizi. Je to prostě jiné médium, něco, kde tomu člověk věnuje čas a právě tu pozornost, kterou dá asi nejvíce. Dá se říct, že v informační době se říká, že to je to největší uživatelské platidlo, ta pozornost, kterou něčemu věnujeme. Tak si nemyslím, že to bylo od toho, že bychom si tady měli nějak jako říkat, že to měl nějaký krásný ideál a pak se to změnilo. Ten krásný ideál byl asi úplně na začátku, ale to, aby vůbec fungovalo něco pro takovouhle masu lidí, tak potřebujete živit rozsáhlé dataservery a spousty IT inženýrů a to se jako samo neudělá. Takže bych nějakou naivitou v tomhletom ohledu netrpěl. Vy jste mluvil o tom, že cílem je získávat hlavně naši pozornost. Je to ten hlavní cíl, o co se snaží a jsou vlastně vůbec sociální média zadarmo? Platíme za ně našimi daty. Za to, že řekneme o sobě toho co nejvíce, aby jsme byli
nějakým způsobem lépe, aby na nás šlo lépe cílit pro reklamní inzerenty. Takže úplně zadarmo to svým způsobem samozřejmě není. A je to ten model, který má třeba mnoho digitálních médiích nebo televizí, kdy za ně neplatíte, ale platí se inzercí. U digitálních médií a i u mnoha televizních kanálů se ukazuje, že to vlastně je nedostatečné na to, aby se vytvářel nějaký kvalitní obsah, a ta sociální média mají to štěstí v tom, že se tam ten obsah ještě navíc tvoříme sami. Takže tam vlastně tomu dáváme dvě nezbytné věci, aby to fungovalo i finančně. No a když se vlastně bavíme hodně o tom získávání pozornosti, získávání kliků, prostor pro inzerci, jakým způsobem teda ta sociální média ovlivňují nyní ten obsah, jakým způsobem ta ostatní média ten obsah utváří? Je to nějaká změna, nebo v čem je ten zásadní rozdíl? Myslíte teďka rozdíl sociální média versus tradiční média? Já si myslím, že vlastně tam svým způsobem se to už hodně začíná podobat, protože tradiční média žijou v ekosystému, kdy na sebe musí upozorňovat na sociálních médiích, protože pro velké množství lidí jsou sociální média nyní tím hlavním kanálem, z kterého vůbec berou informace. A liší se to země od země, ale myslím, že jako v západním světě v mnoha zemích není vůbec výjimkou, že nadpoloviční většina lidí tím primárním zdrojem informací, tím pomyslným feedem pro ně je právě nějaké sociální médium. A pak se třeba liší generace od generace, jaké to je. Asi celosvětově to bude nejvíc Facebook. Ale četl jsem nedávno nějakou studii, kde vlastně bylo, že pro většinu lidí z generace Z, což řekněme tak zhruba do 25 let, v USA už je tím hlavním zdrojem informací TikTok, což třeba jako z pohledu pozdního třicátníka je to pro něco nepředstavitelného, ale je to tak. A abych vlastně ještě se dostal k té odpovědi na vaši otázku, tak ty rozdíly jsou samozřejmě u tradičních médií. To, co je na tom jako dobré a dobře dělané tradiční médium, řekněme noviny, tak je to tím, že je tam nějaké kurátorství informací, že tam jsou nějaké novinářské standardy a jakože byste si měli ověřovat informace, mít dva zdroje. Pokud se budeme bavit o veřejnoprávních médiích, tak je tam i nějaký aspekt vyváženosti, že oni vlastně zvou do médií zástupce politických stran podle toho, jaký podíl mají na moci, jak dopadly v České republice ve volbách do poslanecké sněmovny například. A samozřejmě u sociálních médií toto neexistuje, ale můžeme si říct, že tyto aspekty dobré novinařiny vlastně absentují i u mnoha digitálních médií, blogů a tak dále, že to není jako výjimečná záležitost. No a samozřejmě problém je, že lidé můžou informace od svého souseda, kohokoliv, kamaráda i nějakého kontaktu, který se do jejich feedu dostal, nějakým způsobem vnímat úplně stejně jako příspěvek od BBC nebo České televize, že ten rozdíl v tom vnímání tam nějaký je, ale je disproporční oproti tomu nějakým těm standardům, které do toho jdou. A samozřejmě problém je i v tom, že sociální média nějakým způsobem ovlivňují to, jak fungují tradiční média. Tradiční média zcela logicky napodobí to, co je na sociálních médiích úspěšné, takže to, jak mezi sebou lidé mluví, to, jak mluví influenceři, a dá se říct, že to mnohdy funguje tak, že potom jdou potom nejnižším společném jmenovateli. Tady sdílím teďka obrazovku časopisu Heroin, což není rozhodně žádný bulvár, jsou tam jako velice dobří autoři a
vlastně nějaké jako feministické zaměření, není to nic bulvárního. A tohle jsou nejčtenější články za její historii, který jdou v jednom případě po sexu, komentář, že se je normální, aby 35-letí chlapi spali s 15-letými holkami, a nebo je tady prostě příslib toho, že uvidíte perso. A najednou takovýhle článek, který se dostane na hlavní stránku Seznamu, což je třeba ten důvod toho, proč má tak s tak velkou čtenost zrovna u tohohle, tak funguje na ten ještěří mozek u lidí a najednou tam naběhne ta čtenost. Takže ty média by byly vlastně proti sobě, kdyby netvořili obsah tohoto typu. Jakože zrovna na tomhle není nic špatného, to neukazují jako na pranýři. Ale myslím si, že pak už je trošku rozdíl, když se podíváme třeba, jak tvoří svůj obsah například CNN Prima News, že tam zvou lidi, jako je třeba František Ringo Čech, aby mluvil o americké zahraniční politice nebo o politice obecně, protože oni vědí, že je to takzvaný jako hlásič a navíc jako hlásič kontroverzních soundbiteů, hlášek, který oni potom budou moct vzít do toho titulku a prostě z toho udělat jako nějakou aféru. Mimochodem, tady si myslím, že on komentuje nějaké interpelace ze strany opozičních stran či současné vládě, kdy řekl Petr Fiala, pro kterého je to nezvyklé, že nemůže ty keci poslouchat. Takže on ho vlastně chválí, ale stejně je to vytvořené tak, aby to vytvářelo nějaký narrativ my versus oni, aby to stavělo jako Fialu do nějakého kontrastu proti tomu, jak on funguje. Takže vlastně i věci, které jsou úplně normální, tak nemusí vyznít a jsou dané do toho, aby ty lidi na těch sociálních médiích vlastně naštvali, dali je do komentářů a nahnali do komentářů, kde si budou nadávat. Protože se ukazuje, že toto je jedno z největších nějakých nejlepších způsobů, jak ten engagement a úspěch příspěvku na sociálních médiích nějakým způsobem, jak mu pomoci. A tady zase jako pan Jandák, bývalý politik, člověk, o kterém se ví, že je sprostý a že nejde pro nějakou urážku daleko a že bude na ty lidi nadávat. Zase jako velmi častý host na CNN Prima News, což je televize, která se tváří jakože nějakým způsobem seriózní, i to CNN na začátku by to mělo naznačit, ale vůbec to tak není, ale mnoho médií ještě daleko horších. Podívejte se třeba na titulky na Parlamentních listech, nebo nedej bože na nějakých už jako vyloženě dezinformačních médiích v plné parádě Ironet a tak dále. A uvidíte, že ty titulky jsou dělané proto, aby vyvolaly to, co jsem popsal. Rozjitřené emoce a naštvání lidí, protože právě to na sociálních médiích funguje. Zmínil jste pojem ještěří mozek. Můžete nám přiblížit, co to znamená? Ještěří mozek je součást našeho mozku, která je nějakým jako pozůstatkem ze starých časů. Je spojená třeba, když na vás někdo bafne, tak to, co reaguje, je ten ještěří mozek. Jsou to často ty emoce spojené s ohrožením. A když to není jako fyzické napadení, nebo že na vás někdo někde jako houkne ve tmavém průchodu, tak to samozřejmě může fungovat, i když máte pocit, že někdo napadá vaše kulturní hodnoty. To, jak funguje svět podle vás. A někdy to můžou být nějaké jako atavizmy ve stylu, které jsme se ukazovali. Hele, prsa, chci je vidět. Jo. Myslím, že na tom stojí polovina bulváru. Myslím, že ve filmu Dělníci bulváru Pavel Novotný tam uvádí, že v Česku fungují, že bulvár fungují jako prsa, a ještě když někdo ubližuje psům. Je to možná jako pro Čechy ještě horší, než když se ubližuje dětem. Ale všechny tyhle ty věci nějakým způsobem jako fungují na sociálních médiích a extrémně posilují engagement, což je právě to zapojení lidí
to, když přestanete být pasivním konzumentem, který kolem něj ta informace proběhne, ale donutí vás to k akci. Sociální média ji definují v té základní formě jako like nebo reakci, tam ty možnosti jsou širší, sdílení nebo komentář, ale někdy už se do toho započítává takzvaný dwell time, to vlastně kolik času nad nějakou tou zprávou strávíte. Což může být klidně, že pročítáte těch 100 komentářů těch lidí, co se nadávají. Když se projdeme ten engagement, jaké má ty drivery, to, co ho vlastně nějakým způsobem nakopává, tak mimo ještěřího mozku to je právě to, že vyvolává ty silné emoce, to, co jsme zmínili, ten ještěří mozek, zároveň skvěle funguje, když zahrnuje negativní vymezení nebo nějakou nenávist a posiluje narrativ my versus oni. A nebo vyvolává nějaký pocit unikátnosti, omezené nabídky. To asi není nic tak jako strašného, vidíme to v reklamách velice často, ale řekněme, že ty aspekty, které jsem sestavil předtím, tak můžou dělat ten ekosystém sociálních médií mnohem víc toxičtější, než by musel být. My jsme se teďka bavili společně o tom, jakým způsobem vlastně ta sociální média fungují, kam cílí, na co cílí, a jaké strategie používají. A dnešní téma se hodně týká právě šíření dezinformací a fake news. A je asi, všichni jsme nějak vědomi si toho, že na těch sociálních médiích přeci jenom fungují jakési kontrolní mechanismy, alespoň jakási snaha tu o ně je. A otázka je, jak se podle vás daří vůbec médiím bojovat s šířením dezinformací, fake news? Zda jsou ty kontrolní mechanismy vlastně vůbec účinné? Jak o tom přemýšlíte? Jakou máte zkušenost? Co si o tom myslíte? Já bych se možná ještě trošku vrátil, protože snaha něco dělat s dezinformacemi v sociálních médiích taky můžeme počítat nějak po konci prezidentských voleb, které v Americe dostali Donalda Trumpa k moci a možná ještě více asi nějaký rok potom, co vznikla kauza Cambridge Analytica. Ale už předtím se snažil například Facebook, nyní společnost Meta, nějakým způsobem moderovat tu diskuzi, aby se tam neděly nějaké hrozné věci. Možná si diváci vzpomenou na nějaké jako vtipné historky, že třeba před 7 lety se rozebíralo, že si Facebook někde spletl, nevím, bradavku, že za holý loket nebo něco takového a stáhnul lidem fotky. Tak nějaká snaha tam byla vždycky. Co se týče toho toxického chování na síti, tak spíše tou motivací bylo, že třeba už nějakým před 5-6 lety začali lidé dávat méně ten vlastní obsah, méně konkrétně Facebook začal fungovat jako ta platforma, kde si sdílíte, co jste zažili s přáteli. A Facebook v roce 2018 přišel s konceptem meaningful social interactions, což znamená smysluplné společenské interakce a vlastně dal více algoritmického zvýhodnění v tom feedu tomu, co říkají vaši přátelé a právě tomu, co komentují. A vlastně to ještě mnohem víc vedlo akceleraci toho, co jsem teďka popsal s tím engagementem. Že to úplně krachlo a vlastně to ještě vylepšilo to prostředí na ty dezinformace. Takže i ty nejlepší úmysly inženýrů z Menlo Parku, kde je sídlo společnosti nyní Meta, se můžou vlastně nějakým způsobem minout. A ten tlak na to, aby napravovali toto, tak vznikl právě díky třeba tomu skandálu Cambridge Analytica a to, co udělalo Facebook, ale i další sociální média, třeba YouTube,
se zavíráním do sociální bubliny a šíření dezinformací jako na tom nebylo dlouho o mnoho lépe, tak je to, co oni můžou dělat, že oni vycvičí umělou inteligenci, spíše bychom to asi mohli nazvat strojovým učením než klasickou umělou inteligencí, nebo to je jako vyšší úrovní, teda je ta, která se učí sama a sama se zlepšuje, stává se chytřejší, tak že se snaží chytnout nějaký obsah, který je závadný a stáhnout ho dolů. Protože v lidských silách to, co tam vyprodukují ty 3 miliardy lidí, nebo když jsem počítal s nějakými falešnými účty, tak třeba více než 2 miliardy lidí každý den, tak to je jako nepřebratelné. Takže ta snaha přichází v posledních letech. Je to primárně o nějakém umělé inteligenci, protože těmi lidskými silami to není zvládnutelné. A mimochodem, myslím, že pro Českou republiku měl Facebook spolupráci, možná stále má, s AP, s velká Associated Press, velká světová agentura, i francouzskou pobočkou, kde byla nějaká česká zaměstnankyně. A pak měli příležitostně nějakou dohodu s fact-checkingovou organizací Demagog. Takže jestli se vezmete, jakože jeden člověk se měl dívat na to, jaké dezinformace se šířily v České republice, občas mu s tím někdo pomohl. Nebo pokud ten stav takhle stále trvá, kdyby toho bylo 10x tolik, tak to vlastně nedokážou zvládnout. Takže ty snahy tam jsou hodně řízené právě tou snahou to zautomatizovat, protože jinak to asi nejde. A ten tlak na to, aby se tak dělo, přichází spíše ze zhora a asi jde o to, jak je silný a zároveň možná jaké jsou technologické možnosti. Jo. Nechtěl bych zcela podezírat všechny sociální sítě, že jsou jako špatné a mají z tohohle radost. Kdyby měli šťastné lidi, kteří mezi sebou komunikují a kladou pozornost tomu, co měl včera soused k večeři a oni se k tomu bácli reklamy, tak reklamu tak budou určitě jako spokojenější, než aby se dozvěděli, že nějakým způsobem se podíleli třeba na genocidě Rohingů, což se Facebooku například vyčítá. No, když vás tak poslouchám, je jako evidentní, že nalezení nějakého účinného systému, jak vlastně pohlídat obsah, je asi tak trošku jako fikce. Jo, přesto přeze všechno to, že vlastně ty sociální sítě sdílejí nebo nabízejí jakýsi obsah, který může mít nějaký negativní dopad na ty uživatele. A teď už nemyslím nutně jenom jako fake news, ale třeba jako šikana, vybízení k sebevraždám, všechny tady tyhle, ta negativa, která tady jsou, nás logicky vedou k otázkám, jak regulovat vlastně sociální sítě a jak si poradit vlastně s tady těmito trendy, které asi nedokážeme zastavit, to asi nějak jako není možné ovládnout, ale co s tím vlastně? Dají se vůbec regulovat sociální média tímto způsobem, abychom alespoň částečně měli pod kontrolou to, co se vlastně na nich bude dít? Aby to nemělo tak negativní dopad prostě například teďka na 12-leté, kteří na TikToku, jo, velká kauza, zažívají spoustu vlastně asi ohrožujících věcí, šikany a tak dále. Já doufám, že ano. A asi je to o té motivaci. A to se ukazuje, že ta často není tak velká, jak by se zdálo. Takže ač Mark Zuckerberg poslední 2-3 roky tu sedí na koberečku v americkém kongresu nebo v Británii před sněmovnou lordů a dušuje se, že oni za nic nemůžou a oni nejsou to tradiční médium a nemůžou zodpovídat za to, co se tam děje, tak se dá říct, že se ten společenský konsenzus nějakým způsobem posouvá a jsou tu snahy o tu regulaci.
zároveň se ukazuje, že takové to jako hraní si my s tím děláme, co můžeme, bylo po velmi dlouhou dobu na oko. Vlastně whistleblowerka, bývalá zaměstnankyně Facebooku Frances Haugen, přišla loni s něčím, pro co se vžil název Facebook Files. Washington Post to velmi obsáhle o tom informoval. A to ukázalo, že Frances Haugen byla ve Facebooku v nějakém týmu, který měl vlastně zabraňovat tomu, aby tam byl ten negativní obsah. Jmenoval se Civic Integrity Team, což je nějaká jako společenská integrita. A oni ho zbudovali právě před prezidentskými volbami, které proběhly a v kterých vyhrál prezident Biden. Ale vlastně se ukázalo, nebo dle toho, co říká Frances Haugen a dle z informací, které ona vynesla, že oni nějakým způsobem to dokázali potlačit, ale jakmile skončily volby, tak jakoby vypli to tlačítko a ta úroveň těch z našeho pohledu špatností nebo těch jako negativních věcí na sociálních médiích se zase zapla, protože je prostě dané, nebo dokazují to empirické znalosti za posledních let, že ty špatné věci, které že ten engagement vyvolávají věci, které můžou být potenciálně špatné a nejvíc, a že to nejvíc lidi poutá na tu pozornost. Takže Frances Haugen a nějaký 2-3 kolegové bojovali proti tisícům inženýrů, kteří měli svoje kvartální odměny a svoje snažení navázané na to, aby zvýšili ten čas, který lidi tráví na sociální síti jak tomu věnují tu pozornost. A teďka, abych se k tomu vrátil, tak mám úplně z otázky. To, co se s ním dá dělat, tak je asi jako dát nějakým způsobem ten nůž na to hrdlo těm sociálním médiím a říct, jako jestli to nebude takhle fungovat nějak jako lépe a vy nebudete jen říkat, že děláte to nejlepší, co umíte, ale skutečně uvidíme nějaké výsledky, tak na tom našem trhu prostě nebudete. O což se například snaží Evropská unie v rámci Digital Service Act, její poslední legislativy, která byla schválena na jaře tohoto roku. A ta vlastně definuje, že by sociální média měla nějakým způsobem potlačovat fake news, že musí skládat účty a říct, co udělali. Ale samozřejmě ono je to v něčem velice obtížné a já nemůžu říct, že teďka jako všechno bude krásné, protože za A ten zákon je jako v nějaké obecné rovině. Není tam určené, jako co jsou ty fake news a ono se to neustále pohybuje. Je to často jako velice věc, klidně pravdivá věc, řečená jako v kontextu, který tomu nenahrává a může působit jako úplně stejně špatně jako zcela zmanipulované fake news, které odhalíte. Takže to není jednoduché a nedá se říct, že to teď jako bude lepší. Ale pokud bude těmto aktérům hrozit, že si nevydělají těch svých, v případě Meta, pokud se nepletu, 20 miliard dolarů ročně z evropského trhu nebo tak nějak podobně, takže se jim i tak vyplatí investovat 2 miliardy dolarů, aby tenhle trh nestratili například do toho potírání. A pak třeba doufejme, že jako ta umělá inteligence se zlepší, když vzhledem k tomu, že ten takzvaný jako pachatel, pokud bychom brali jako šiřitele fake news, tak se neustále jako zlepšuje, používá sofistikovanější metody, zároveň to nejsou jako jen lidé někde z Kremlu nebo z nějakého zařízení v Petrohradu, Kremlem placené, ale jsou to jako lidé, kteří tomu třeba reálně věří a fungují jako nějaký šiřitelé prostě zcela dobrovolně, takže se nedá říct, že bychom mohli najít nějaký recept na který to všechno utne najednou.
Určitě je to složitější a můžeme se zamyslet, jako jestli tohle je jenom ta jedna linie, na kterou by se měli působit. No, nahráváte mi vlastně na otázku, co můžeme udělat vlastně my jako jednotlivci, případně společnost. Asi se shodneme na tom, že nějakým způsobem ta sociální média prostě regulovat asi potřebujeme, že přece jenom je to až příliš bezbřehé a ta určení té odpovědnosti je asi taky klíč. Nicméně náš webinář poslouchají převážně učitelé a já na závěr kladu podobnou otázku, kterou jsem už tak trochu naznačila. Co byste doporučil případně učitelům nebo vůbec jako nám, jako lidem jednotlivcům, jak se bránit fake news, jestli máte nějaký tip? Já nevím, jestli jako dát rychlý tip, protože se nemyslím, že bude nějak zázračný, nebo třeba říct jako ty další možnosti z toho, co můžeme dělat. Samozřejmě to nejkrásnější je to, co jako říkají lidé, protože u té regulace se vždycky střetávají ty dva principy. Jeden je, neberte nám svobodu slova, a druhý je, no ale jako tady může skončit demokratická společnost, pokud to takhle necháme vést, jak se to nyní vede. A jedna z těch možností je samozřejmě přistříhnout křídla té platformě, protože tam má jako nejvíce peněz a má zájem s tím něco dělat. Druhá je těm aktérům, kteří dělají třeba z pohledu z vlády nebo z bezpečnostní informační služby v České republice a tak dále. Nějaké nekalé činnosti, které třeba ohrožují demokratickou společnost, což ale jde jako velice obtížně a možná jedna z těch cest může být a nemyslím si, že je ta správná, ale jako ta nejtvrdší je, že ten přístup na internet bude na nějakou ID, že vlastně si řekneme, že nelze, jako aby tady nějaký někdo z Číny si tady jako narval tady fake news, aby to fungovalo a aby tady každý byly nějaké jako ID na ty lidi, kteří se tam dostávají, což je samozřejmě zase jako extrémně těžké na přenášení nějakých problémů, třeba na represe, když ta vláda jako nebude tak úplně skvělá v Číně. Vidíme, co dokážou jako skvělé digitální technologie, které pomáhají marketingu třeba s rozpoznáním z obličeje dělat, když je má nějaký špatný stát. Takže tohle jsou ty dvě větve. A pak je ta třetí, a to je naše osobní zodpovědnost, která by jistě měla být nějakým způsobem podpořena vzděláváním a teďka nevím, jestli se mám dostat jako nějakým těm jako rychlým věcem, který ale tady prostě říkali ty předchozí řečníci jako jistě taky. Jako čtěte si, zkontrolujte si autora, podívejte se, kdo za tím stojí, jestli ta fotka vám nesedí, tak zmáčkněte pravé tlačítko a dejte si vyhledat přes Google Lens. On vám ukáže, jestli ta fotografie třeba nebyla použitá úplně někde jinde. V nějakém jiném kontextu a je taká použitá živě. Ale to jsou jako nějaké ty jako základní věci, zamýšlet se na tu motivací toho člověka, média, aktéra, který nějakou informaci sdílí. Ale vlastně nevím, jestli to bude stačit. Já si myslím, že to, co tady budeme muset dělat dopředu, tak je nějaká kombinace všech těch třech přístupů, které s sebou otvírají jako další pytle blech, které nesou další negativa. Ale jako obecně se říká, že pokud by byla ta úroveň dezinformací neregulovaná, tak demokratický systém, obzvláště třeba v zemí, kde je většinová volba a stačí působit na nějakých 20% lidí s nerozhodnutým názorem. Viděli jsme to hlasování o Brexitu nebo jak polarizuje třeba prezidentská volba v České republice lidi vlastně úplně zbytečně. Tak jestli to vlastně jako stojí, jestli se to takhle jde dál, já si myslím, že nejde, ale jako jasný recept nemám.
ale myslím si, že to vyžaduje mimo toho, co jsem řekl, nějaké to osobní odpovědnosti, což je samozřejmě jako chiméra v rámci celé společnosti, obzvláště, když stačí jako ovlivnit pár nižších desítek procent lidí, abyste ten demokratický systém rozložili. Takže to bude vyžadovat nějakou koordinovanou snahu, kde budou chyby, kde se bude jako zakopávat a tvořit se jako nějaké sociální inženýrství, na který se jako bude ukazovat pro Boha, co jste udělali špatného, ale že nějaká jako cesta takováhle tam bude muset být. Co se týče konkrétně učitelů, tak samozřejmě to asi je teďka jako někde míč na straně MŠMT, aby nějak učitele vzdělávala a třeba jim nějak jako průběžně říkala, jako který jsou ty narrativy, který třeba na základě, ať už nevím, jako spolupráce s veřejnoprávními médii, i rozhlas má skvělou ověřovnu, aby prostě jako investovali mnohem více peněz do toho průběžně, jak do toho vzdělávání na základě patternů, nějakých věcí, jak to poznat, těch jako základů, kterým jsem říkal, tak na základě nějakého jako průběžného vyhodnocování nějakých jako škodlivých narrativů, ač někdo to bude říkat, jako, že je to hraní na ministerstvo pravdy, tak si myslím, že když je skvěle udělaná žurnalistika typu právě jako ověřovna a někde to jako doteče každý měsíc do kabinetu a řekne se, hele, tady se šíří tohle, kdybyste to slyšeli, tak řekněte, že to takhle není a že tady je nějaký zdroj, který to vyvrací. Takže tohle je možná taky cesta, jo, jak to dělat na škole. Ale spolehat se na to, až nám tady doroste generace vzdělaných lidí, kteří za 10-20 let a mezi tím tam je stále ta masa, která má volební právo nahoře, která třeba tomu má jako nějaký horší vztah, nebo si tyhle ty principy, zatím se tak zdá, nechci paušalizovat, neumí tak dobře osvojit, tak dopadneme špatně. No. Takže já si myslím, že to bude muset být jako nějaký koordinovaná snaha ze všech stran, u které hrajeme my všichni roli jako nějakou svojí osobní odpovědností. Zároveň si myslím, že se jí nesmí říkat nadnárodní aktér v našem jako rajonu Evropská unie nebo vláda, která třeba jako zatím toho dělá velmi málo. Je ta stávající. Děkuji moc. Myslím si, že vůbec není od věci opakovat důležitost osobní odpovědnosti a nějaké základní mediální gramotnosti, což je to nejmenší, co můžeme jako jednotlivci udělat. A uvidíme, budeme si přát, aby to, o čem jste dneska mluvil, aby netrvalo příliš dlouho, abychom co nejdříve měli alespoň částečně ta sociální média trochu pod kontrolou. Děkuji vám moc za zajímavý rozhovor, pane Michle. Přeji vám krásný zbytek dne a děkuji ještě jednou, na shledanou. Není zač, krásný den.